Pastviny jsou zase čisté. Na údolní nádrži Pastviny nedaleko Žamberka se minulý víkend sešlo 70 dobrovolníků, které čekal velmi náročný úkol. Vyčistit nejen okolí, ale i dno přehrady. Potápěči mapovali terén několik dní dopředu. Pomocí provizorních bojek označili místa, kde se nejrůznější odpad pod vodní hladinou nachází. Jsou určené týmy, mokré týmy, s pomocným personálem, ty mají vytipované lokality pod vodou, zejména ty pláže, takže eliminujeme ty různé pořezané nohy. Z vody potápěči při podobném čištění vyloví nejrůznější předměty. Je až neuvěřitelné, co jsou lidé do nádrže schopni odhodit. Sušák na prádlo někomu dosloužil, tak ho hodil do vody. No. Když to má nějakou větší hmotnost, tak se na to používají speciální zdvíhací laky, které se napouknou vzduchem a vlastně se ten předmět zvíhne. Do ekologického projektu se zapojí také týmy dobrovolníků, profesionální hasiči a policisté. Právě oni čistí přilehlé pláže, parkoviště, zdroje pitné vody a přehradní hráze. Děláme to každý rok, protože máme pastviny rádi. Nazbírala jsem jednu tašku. Našli jsme petlahve, umělohmotnou židli a skleněné flašky. 4 pytle toho. Skutečně ta prevence a tím, že do toho je začleněna i veřejnost, tím pádem vychováváme i tu mládež, tak je to skutečně lepší a lepší. Pytle s odpadky se po čištění shromažďují v určených lokalitách, odkud putují do kontejnerů. Na první letošní rekreanty tak čeká už jen čisté a krásné prostředí pastvinské přehrady.